zdravím vás a nejsem tu sám, jsem tu společně s Tandou. Pojď sem a pozdrav. Dobrý den. A dnes vás naučím bojovat. Hej, Vojto, vem si do toho kompičky. Ano, 20krát vám děkuju, že jste mě podpořili v craftingu, ale protože dnes jsem si rozbil myš, tak nebudeme hrát, A zítra už možná budeme točit GTAčko. Víte můj meč? Vůbec, co? Ne. Čus. Točíme už minutu. 14 minut. Já mám dosti takové. A teď mi dej druhou. Co je? On mi to pravil. On to jí neřekne pár. Já jsem ty nevěděl. Tak, a tohle je konec našeho pořadu. Nemluvil jsem si tom